Ale tam tě nového videa z Brawl Stars. To dávat na YouTube? Jo, budu to dávat na YouTube. Zahrajeme A si jak se jmenuješ na YouTube? Gojo Official. No, tak mi to potom řekneš ve škole. A jdeme hrát, takže jdeme na to. Dneska se zahrajeme nový update z tady SpongeBoba, což je můj oblíbený seriál. A hraju za Leona, což není úplně hezký. To je Liza se jmenuje? Tak, Wow. sakra. Je pryč, ale. Je pryč. No, sakra, oni jsou moc dobré. No, tak něco. Tady medvědě. Cože? Banice se jmenuje. Jo. Sakra. Dáně v Brawl Stars. Ale? Určitě ho vidíte. Podoba to, jako Ne, medvěd. Ale medvěd. tak dobrá. Počkej. Ne! Riko má. Umřel nebo co? Ne, Riko má hrozně málo životů. Ale zabil to. Oni mají 7, kde je ten? Jo, on se stokovává tam vzadu, podle mě. Jo, a taky tak Dáňo zase umřel. Jo, No, tak to se nepovede. tady, ne. Ale zabij mi tu rychle. No, Dobrý, ona je mrtvá. oni mají 7. Běž. Jo. Skoda. Jo. Pam, par. Oni mají taky 10. Nechoď tam. Víte, že vy nás ti vogu drží. Nej, já mám 15 gemů. Já jich mám 15. Lidi taky Ajzo. Tak, Dáňo, jsme dobrý. jo. Já se moc omlouvám, že moje kamarádka to trochu spletá, ale naštěstí je to vypípaný její sekáním. Pam. Dáňo, víš, kdo je Česko? Za jakože tam... Co? Dáňo, proč máme opětovné připojování? Já nevím. Ale počkej, jo, zahrajeme si teď Friendly Battle. Co? Duelsy to jsou... Jo, Duels. No, nevím. Tak, teď si zahrajeme ty duely. Hraj s Rikem, OK. Celkem beru. Sakra, tam nejseš. Teď. Cože? Oj. Všichni napište to do komentářů Slay je v hnůj. Všichni. Podporuje to algoritmus. Hop. Koho tam mám Melodii. Ale má 3 ultimát. Takže já si počkám, už tady. A použiju... Ty jsi měl jenom 20. Jo. Tak. Teď tě budu šetřit trošku. To mě neví. No. Dobrý. Jej. A teď To bude si to vychutnám. Moje
Moje kombo, jestli mě znáte a sledujete mě trošku tak dlouho, tak ho znáte. Teď. Tak jo. Tak dáme znova, jo? Já dám úplně klasický kombo, který by nikoho nikdy nenapadl. První tuta. Druhá tuta. Třetí. To neuvěříš, koho si dám. Fakt? To možná ne. I'm Spider. Tak. Teď si dáváme. Já mám úplně klasický od postavy. Jo, on to řekne. Tak. Tak jdeme na to. Ale má teda docela dobrý postavy. Co se tam? Ne. Tak teď. Jak je to možný? Dobře. No. Tak všichni řekněte do komentářů, kdo asi bude lepší. Hráč já nebo Že Elinka? byl lepší, on kdyby to chtěl na ten lepší jasný. Protože mě zabil ten medvěd. Ty vogo. No já mám ještě to úplně lepší. To teďka, jako, ale to jako medvěd. Maxko, ty jsi mě zklamal. Pokračuj. Počkej, teď mám Garfielda. Jo, promiň, že jsem měla 360. Tak. On je na tomhle účtě, na 2 účty, tak na tom má strašně málo problémů. Eli, já jsem špatný. Tak nic. Tak jo, teď si dáme další brawlery, já to tady vystříhnu. Tak já už jsem si vybral nějaký kombo. Teď si vybere Elinka. A počkej, Karla je na dálku, Pam je na dálku, Bo je na dálku. Bea je taky na dálku, Edgar není na dálku. Max, Miko taky. Tak mi ale neříkej, co budeš mít za to. Z brawlery. Já koukám jenom, kdo není na dálku a je. A Papa není na dálku. Tak se vyber teda. A počkej. Toto, tak jo, 3, 2, 1, dám na to. OK, boy. Prostě, hele, Daňo, víš co? Má ty brček. Ale nemáš moc štěstí asi. Hej, ale ten není na dálku Brok. Teda na blízko. No, Eli, trošku jsem tě teda pokákl, ale to je jedno. Já jsem dělal, ne. Ale pojď na mě, ne? No tak GG. To je Edgar, já nejsem jako moc velký fanda Edgara. Já jsem teda příšerný fanda. Fanda. Jsem Marťan. Jsem Marťan. Jsem Marťan. A ty jsi prostě vybral. Všechny na dálku máš. Jo. No tak to seš pokáknul, ne? Že máš všechny na dálku. Asi jo. Ty vole. Já nemluvím vás prostě, ale Dáňu je tě... Já jsem. Asi jo. Počkej, i když Alprima je... Jsem pokáknul. Sakra, já jsem můžel na oheň. Tak. Eli! Halo. Sakra! Ty máš hrozně na hlas. Ale zbám. A jak
Jo, já jsem mrtvá. Čau. Se tady vyhýlu, i když nemám žádný hily. Ne. No tak nic. Je prostě s nima. je? Když byli na blízko, tak jsem to prostě dala. Tak jo, tak teď si dáme na blízko oba. Tak mám vybráno Eli, taky doufám, že si mě nepodělala a vzala si fakt na blízko. Dobrý, vzala si na blízko. Na unavená, já jsem taky unavený. Ty jsi dala Frenčího. Jo, je na blízko. Ty vlogo, tak co si jmenuješ? Už jsem tak rychlej. No, já jsem taky rychle. Ale jako hodně, že to je Frank. Koukej, jak jsem rychlej. Koukej. Jenom jak drhám. A mě to nejde. Nejde. Jenom mě zase jakože Ne. tak. 504 jenom jsem měla. Já vím, ty jsi nic nedělala skoro. Ty jsi nějak pokáknul. Já jsem nic nedělal. Vidíte to, co já? Vidíte, kolik mám ultin? Ty už natáčíš. Jo. Já měl 2 ultiny. Jak to? Já nevím, uvidíte to na videu. Do prčic. Kam stráš? Já mám 2 ultiny, jak je to možný? Ty vlogo. Dobře, tak Daryla si nechám. Si vyměním možná tu ty 2 postavy. Já? Já nevím, asi ne, asi se nezahraju. Já nevím, kolik mám procent. Ale hele, už to ukončíme, jo? Tak jo. Tak, doufám, že vás to bavilo. A čau. Čau, Ali. Čau. Čau.